Kdo? Teď Oďa, dobře, tak pojď, tak pojď. No tady. Tady, pojď Oďo. Tak, Oďo, já tě natočím. A já za ním budu utíkat. No neboj, to. Já za ním budu utíkat. Tak, může? Ty bláho. Oďo, dobrý. No? Můžu? Rozhodejte. Ke mně skoro. Jsi dojela. Odíku, ještě? Kdo chce teď? Oďa, no, dobře. Hele, střídá. Tak pojď, Odí. No pojď ke mně. Neboj se. Ono se to zase posunulo. Tak, držíš se? Jo. Neho. To bude děda čůčerele. Dojedeš až ke mně, já nemusím nikam chodit. Teď Oďa. No, teď ty neboj. To bylo ale super. Tak. No jo, teď Oďa. Neboj. Já tě vemu. To bylo ale super. Já za ním budu utíkat. Zase. Můžu?